Už to máme v Excelu společně za sebou opravdu hodně, pojďme se ale ještě dál prohloubit naše znalosti. Co teď budeme dělat? Budeme se zabývat práci s daty. Co to znamená? To znamená to, že se například budeme zabývat tím, že když máte strašně velkou tabulku a zjistíte, že to máte nějakou věc, kterou byste potřebovali několikrát nahradit za něco jiného, tak si ukážeme možnost najít a nahradit. Ukážeme si taky, jak pracovat s duplicitami, ukážeme si něco o kontrole pravopisu, ukážeme si například, jak zaheslovat váš soubor, aby se k němu nikdo nedostal. Ukážeme si celou řadu různých věcí, jaký je rozdíl například mezi poznámkou a komentářem a mnoho dalších zajímavostí. Tak jo, nebudu to prodlužovat, pojďme na to.